Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásnou, mladou, nádhernou Arabelku Srdíčkovou. Arabelka přišla do útulku v rámci kastračního programu, ale zůstala už u nás. My jsme si všimli, ale to bylo zajímavé, protože my jsme si toho všimli, mně smrdí ruce dezinfekcí, viď. Ona je úžasná, mazlivá holčička, lehce neurologická. Museli jsme jí vyměnit skupinu, protože ona v pokoji Matyáška, kde byla, tak tam to jsou akční zvířátka. A v podstatě ona jim nestačila, tady tahle skupina jí vyhovuje, ale my bychom chtěli, aby Arabelka nalezla nový domov v bytových podmínkách, přátelé, ona je úžasná. Leze po železe, jakoby po škrabadýlku skákat umí, ale trošku jí plave zadní část tělíčka, zadeček, nicméně krásné princezně to na zdravíčku neubírá. Je odčervená, očkovaná, kastrovaná, mazlivá, krásná mladňunka, my typujeme tak 8 měsíců. Ráda by tady odešla do nového domova v bytových podmínkách a budeme jí přát, aby zdravíčko všechno sloužilo jako všem kočičkám, ale jinak se zdravíčkem ona problém nemá, takže nechci to zakřiknout, ale mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.